Tak nenadávajte. Ne, je to bez zvuku, nenahrává to zvuk, takže nedávat můžete. To, já nemám Farabs, já mám nějaký Open Broadcast, nebo jak se to jmenuje. No. No, tak to používám. Ale jakoby, že to ukládám videa, že to nestreamuju. To víš, já jsem se rozhodl, že udělám, že lidem ukážu, jak se má hrát bitevní lodě a podobný, víš. A od té doby se propadá v žebříčku. No, asi ne, to je proto, že hraju s váma, ty vole, a věnuju tomu spoustu času, víš co. Jeden dneska od druhý se nechá zabíjet, a případně zabíjá vlastní. Jo. Ale fakt lepší se propadat v žebříčku, než zabíjet vlastní. Jo, tak to on nebyl ani tak vlastní, že jo? A jako nebyl, jo? On byl napůl, jenom nebyl z plítu našeho. Navíc byl na ponorce, vypadal divně. No, to mi moc nesebralo, chudák. To je tobě, to běží krásně plynule, jak to děláš. To máš za komp. No nemá AMDčko a to, že jo. Ne, mě jako, ale to je extrém. Mě to jde taky plynule, já mám AMDčko. No, má línej notes, to slyšíš na Intelu. No, jaký máš, to je krásná kombinace. Jaký máš to, jaký máš nastavení toho... Na hajné asi. Jak to už zastrojuje? No tak, ještě to nok tempna, prosím. Aha, jak je napěň do těch torpů, tak já jsem debil. Zatel jsem nadal, ale ne, nám někdo odišel. To nejde, sorry. Prosím, ty, prosím. To mě stálo skoro všechno úsilí se tomu vyhnout. To mám osmá. Jo, jak mám padal? Ty tlačil, víš co? Je to letadlo tu bylo. Jo, tady bylo letadlo, přesně tak. Tam tady dám teda... A letíme na Norta. Já jsem blízko smrti, než abych ty mohli s tím... ...dobyt. Je to spawnovačka, prosím tě. Fakt? Není. To na mě fakt bezkoušíš. Ať ne, já jsem zase unavený z toho. No, jaké torpeda mi to hůtě. Piče. Já mi zmizely granáty, to ma trafili rovno při výstřele. Konečně jsem něco trafil. To bude ještě ještě žije? Jo. Thank you.
ale já už nežijem. Ty vole, 1-4. Tady jsou, když tak ty, tady jsou tři bitevky takhle v tom rohu. Myslím, že to video, co nahráváš, nepoužije. Proč? Já mám docela dobrý zásah. Tak to se stříhám více, aby tam nebyla vidět ta prohra. Co to si myslel? Ten New York na začátku hry ode mě dostal za 2 litry. Ale tady si nic nečapu. Ne, já jsem na tím od té doby udělal 2 kily, ale spíš mě zajímá, že má furt stejně, víš co? Hrozně naplácený na sobě. Rovnaká trieda, ale ja ho proste nechci skupnený trochu.
Ty vole, on to přežije, ne? Já jsem mrtvý, bez toho bychom se ho vyskali. Patrik stěhání z toho, kdy umře, že to nezbyl. Já jsem umřel jako jsem ve smouku, vystřelil jsem akorát a dolítli na mě granáty ve stejnou chvíli, kdy jsem vystřelil. Jo, a nevím, co mě vidělo, letadlo kolem tady mě není, byl jsem v pohybu, všechno, jo. Myslím, že ten destroyer byl dost blízko, zase když jsi byl v smouku, tak nevím. Byl jsem ve smouku, jo, a taky se mi stával, jako jsem se jako dvakrát